Tak čaute, jak se všichni máte dneska? Takhle nervózní jsem nebyl ani, když jsem dělal státnice na univerzitě. Jak jsem se sem vůbec dostal? To mám takhle 30.12. přijde zpráva od Vaška na Facebooku. Hele, čau, nechtěl bys mít náhodou takový krátký kázání 17. Říkám, a proč? Jako, říká, já budu ve Vsetíně a nemá to kdo vzít. Tak takový v rozjímení říkám, a tak jako když mě pomůžeš a poradíš mi a pomůžeš mi to připravit, tak proč ne? Tak super. No, asi 2 hodiny na to jsem si uvědomil, co jsem vůbec udělal. A ještě jsem se chtěl teda toho zbavit, takže jsem... Kde mám Petra? Tady Petra. Tak jsem pozval záměrně Peťu na pivo a říkám, Peťo, nepsal ti náhodou vaše kázání? A Peťa říká, jo, psal. A nechceš to vzít, už si nějaký měl. Tak razantně mě řekl ne, tak bohužel, no, tak jsem tady já. Takže dneska se pustíme, jak říkal Peťa, do Matoušova evangelia. Je to teda kapitola 20, verš 1 až 16, v pohodě. A je to o dělnicích na vinici. Z názvu nám vyplývá, že to je asi o nějakých pracovnicích, kteří pracovali na vinici. Takže já přečtu text. Jdeme na to. Nebeské království je podobné hospodáři, který vyšel za svítání, aby najal dělníky na svou vinici. Domluvil se s dělníky na denáru za den a poslal je na svou vinici. Když vyšel ven okolo 9. hodiny, uviděl jiné, jak stojí na tržišti a zahálejí. A tak jim řekl, jděte i vy na mou vinici, dám vám spravedlivou odměnu. A tak šli v poledne a kolem 3. odpoledne vyšel znovu a udělal to též. Když pak vyšel kolem 5. odpoledne, našel jiné, jak tam postávají, a tak jim řekl, proč tu stojíte a celý den zahálíte? Nikdo nás nenajal, odpověděli mu. Řekl jim tedy, jděte i vy na mou vinici. Večer řekl pán vinice svému správci, zavolej dělníky a vyplať jim mzdu. Počínaje od posledních až po první. Přišli tedy ti najatí kolem 5. odpoledne a dostali každý po 1 denáru. Když přišli na řadu ti první, mysleli si, že dostanou víc, ale i oni dostali každý po 1 denáru. A když ho dostali, začali reptat na hospodáře. Tihle poslední pracovali 1 hodinu a ty jsi postavil naroveň nám, kteří jsme v tom horku dřeli celý den. On však jednomu z nich odpověděl, příteli, já ti nekřivdím, nedomluvil ses se mnou na denáru, vezmi si, co ti patří a běž. Já ale chci dát tomuto poslednímu stejně jako tobě. Nemusím si snad na svém dělat, co chci, anebo snad kvůli mé štědrosti trpíš závistí, tak to budou poslední první a první poslední. Dnešní kázání jsem rozdělil na takové 3 části. První část obsahuje první 2 verše. Začíná, nebeské království je podobné hospodáři. Z toho můžeme usuzovat, že jde asi o podobenství. Co je to vůbec podobenství? Může se zamyslet spoustu lidí. A na Wikipedii píšou, že to je druh alegorie. Co to je alegorie? Je to vyjádření obecné myšlenky na základě podobného výjevu či příběhu. A pro moje lepší pochopení, když jsem si tohle četl, bych to řekl asi takhle. S Božím královstvím se to má takto. Tak co vidíme v prvních 2 verších? Máme tu majitele vinice. Majitel vinice, který vyjde a jde najímat lidi. V té době to nebylo nic neobvyklého, ale pokusil bych se to přirovnat k něčemu trošku bližšímu. Máme tady majitele firmy, Peťu, Woodmint, kdo neví. To tak jednoho dne Petrovi přišly regály a potřeboval pomoc, takže nečekal, až někdo přijde, teda nešel ven, jak tady hospodář, protože v dnešní době už jsou mobily, telefony, internet. Takže napsal bratrům Pospíšilovi a mně, nechcete za takovou a takovou cenu mi složit regály? Proč ne? Takže vidíme, jak tady Petr najmul lidi, tak najmul lidi i majitel vinice. V období sklizně, v té době, v Jeruzalémě, v Izraeli, bylo normální, že bohatí lidi, kteří měli pole nebo vinice, tak vycházeli ven, aby si najmuli lidi, kteří jim sklízeli, kteří pracovali na tom poli. Když najde ty dělníky a vybere si je, protože tržiště bylo plné takových dělníků, a vybere si je, tak se s nimi domluví na cenu 1 denáru za práci. Co to bylo 1 denár? 1 denár byl, abyste si představili, celodenní mzda římského vojáka nebo pracovníka na poli. Ten 1 denár každý dostal vždycky po práci, to znamená ten týžden. Proč?
ten týden. Protože v té době byla doba zlá a lidi většinou žili ze dne na den. A něco podobného, abyste to lépe pochopili, se píše v páté knize Mojžíšově, Deuteronomium, kapitola 24. Verš 15. Každý den, ještě před západem slunce, mu vyplaním mzdu. Vždyť je chudý, závisí na tom jeho život. Jinak bude kvůli tobě volat k Hospodinu a budeš mít hřích. V dnešní době, když se podíváte kolem sebe, třeba my tady v České republice, tak to máme jednoduchý. Většina z nás má práci a vyděláváme dostatek peněz, sice máme výplatu jednou měsíčně, což je standardem, ale máme dostatek peněz, aby jsme si mohli dovolit koupit jídlo. Aby jsme si mohli dovolit ještě ušetřit na dovolenou. Aby jsme si mohli dovolit živit rodiny. Někteří, kteří studují, třeba jako například Alča, tak studuje, má rodiče, kteří můžou pomáhat, ale taky chodí do práce. V dnešní době je to normální, že lidi na vysokých školách si přivydělávají. Ale v té době to tak nebylo. V té době lidi žili ze dne na den. A byli jste závislí na tom, abyste dostali práci, aby přišel nějaký bohatý hospodář, který si vás najme, a vy jste mohli pracovat. A za tu práci jste dostali peníze, a když jste dostali peníze, mohli jste si koupit jídlo. Když si vás nikdo nenajal, nedostali jste peníze, nekoupili jste si jídlo a hladověli jste. A když jste hladověli, tak jste mohli umřít. Takže jak můžeme vidět v těchto verších, hospodář chodí a najímá si lidi. Co nám to říká o Bohu, když je to podobenství? Že Bůh od počátku chodí a najímá si svoje služebníky, kteří pro ně pracují. Pro příklad někoho známého můžeme si vzít Mojžíše, který ho povolal, aby vyvedl lidi z Egypta. Můžeme si vzít Abraháma, můžeme si vzít všechny proroky, Izajáše, Jonáše, Nehemiáše, kterého poslal, aby spravil Jeruzalém, postavil znovu hradby. Takže Bůh chodí a vybírá si, stejně jako hospodář. Posuneme se dál. Verše 3 až 7. Když vyšel ven okolo 9. hodiny, uviděl jiné, jak stojí na tržišti a zahálejí, a tak jim řekl, jděte i vy na mou vinici, dám vám spravedlivou odměnu. A tak šli. V poledne a kolem 3. odpoledne vyšel znovu a udělal to též. Když pak vyšel kolem 5. odpoledne, našel jiné, jak tam postávají, a tak jim řekl, proč tu stojíte a celý den zahálíte? Nikdo nás nenajal, odpověděli mu. Řekl jim tedy, jděte i vy na mou vinici. Tady vidíme, že hospodář vyjde znovu. Že to nebylo jenom ráno, kdy vyšel v 6, ale že to bylo i v poledne, kolem 3, a i kolem 5. Důležité je si uvědomit, že v té době byla pracovní doba od 6 do 6. Takže ti, co přišli ráno, pracovali celý den, ti, co najal kolem 5, tak už měli jenom hodinu práce. Když jsem o tom přemýšlel, tak v tom vidím dvě období, dvě časové linie pro Boha. A jedna je to od počátku věku až do soudného dne. Ale nám bližší je od našeho narození do smrti. Jak to s tím souvisí? Souvisí to s tím jednoduše. Bůh vychází a najímá si lidi na svoji práci. Vybírá si lidi. A je jedno, jestli si vybere člověka v brzkém věku, jako třeba například Jennifer, nebo jestli si vybere člověka v pozdějším věku, jako třeba například mě. Vyjde a slibuje jim spravedlivou odměnu. Slibuje. Co to je slibuje? Je to vlastně zaslíbení. Něco slibuje a my doufáme, stejně jako dělníci na té vinici, že splní to, co slíbil. Jedno takové krásné zaslíbení, které se mi strašně líbí, je v Janově evangelium, když umře Marijin bratr Lazar, je to Janovi 11, verš 25 až 26. Já jsem vzkříšení život, řekl Ježíš, kdo věří ve mě, i kdyby zemřel, bude žít, a každý, kdo žije a věří ve mě, nezemře na věky. Věříš tomu?
V našem textu hospodář najme dělníky a slíbí jim odměnu. Jeden denár těm ráno a ostatním spravedlivou odměnu. Ti jdou pracovat, aniž by se s ním domlouvali na ceně, protože na tom závisel jejich život, aby dostali peníze a mohli si koupit jídlo. A tak jsem o tom přemýšlel, co je pro nás křesťany největší zaslíbení. Co je pro nás největší odměnou, kterou dostaneme. Pro mě určitě je to Ježíš. A přečtu vám jednu takovou odměnu, na kterou čekáme všichni a doufáme v ní, a je to ve Zjevení 21. Zjevení 21, verše 1 až 8. Potom jsem uviděl nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli a moře již nebylo. Uviděl jsem svaté město, nový Jeruzalém, jak se stupuje od Boha z nebe, připravený jako nevěsta, okrášlená pro svého muže. Uslyšel jsem mocný hlas strunu. Hle, Boží stánek s lidmi. Bude bydlet s nimi a oni budou jeho lid. Bůh sám bude s nimi a bude jejich Bohem. On jim setře každou slzu z očí a smrt už nebude. Ani nářek, ani křik, ani bolest už nikdy nebude, neboť minulé věci pominuly. Ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, činím všechno nové. Řekl také, napiš, že tato slova jsou věrná a pravdivá. Pak jim řekl, stalo se, já jsem alfa i omega, počátek i konec. Já dám žíznícímu zdarma napít z pramene vody života. Kdo vítězí, dostane toto vše za dědictví. Já mu budu Bohem a on mi bude synem. Ale blázniví, nevěrní, ohavní, vrazi, smilníci, čarodějové, modláři i všichni lháři mají svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou. To je ta druhá smrt. Tady vidíme, jak Jan vidí ve svém zjevení, co přichází, co je ta odměna. Co je odměna pro nás, pro služebníky, kteří pracují pro Boha. Tak. Dostáváme se do třetí části a to jsou verše 8 až 16. Večer řekl pán vinice svému správci, zavolej dělníky a vyplatím mzdu, počínaje od posledních až po první. Přišli tedy ti najatí kolem páté odpoledne a dostali každý po jednom denáru. Když přišli na řadu ti první, mysleli si, že dostanou víc, ale i oni dostali každý po jednom denáru. A když ho dostali, začali reptat na hospodáře. Tihle poslední pracovali jednu hodinu a ty jsi postavil nároveň nám, kteří jsme v tom horku dřeli celý den. On však jednomu z nich odpověděl, příteli, já ti nekřivdím, nedomluvil se se mnou na denáru, vezmi si, co ti patří a běž. Já ale chci dát tomuto poslednímu stejně jako tobě. Nesmím si snad na svém dělat, co chci? A nebo snad kvůli mé štědrosti trpíš závistí, tak to budou poslední první a první poslední. Když přijde čas na odměnu, hospodář každému dělníkovi dá stejně. Když jsem čerstvě uvěřil a četl jsem tady ten text, tak jsem si ho přečetl a říkám si, teď to je nespravedlivý. Ten, který dře celý den od rána v tom vedru, dostane úplně stejně, jako ten, který pracuje celou hodinu. V té době jsem to ještě teda vůbec nechápal, a myslel jsem si, že to je nespravedlivý. Ale nezáleží na hospodáři, nezáleží na Bohu. On si dělá, co chce. On je pán všeho. Takže když dá všem denár, tak je to v pořádku. A oni tam reptají a myslí si, že to je nespravedlivý. Proč by to mělo být nespravedlivý? On ráno přišel a domluvil se s něma na tom denáru. Což nám říká o Bohu co? Že plní zaslíbení. On jim slíbil, že jim dá za jejich práci jeden denár a taky jim ho dal. Takže splnil to, co slíbil. Což nám ukazuje, že Bůh slibuje to, co říká, že je svrchovaný. Vidíme i v Bibli v postupem času, že Bůh postupně plní všechno, co říká. Jako příklad jsem si připravil příběh, kdy lidi byli jako otroci v Egyptě a zoufale prosili Boha, aby je zachránil. A co udělal Bůh? Poslal Mojžíše a Mojžíš vyvedl lid izraelský z Egypta, z otroctví. Ale my vidíme v tomhle textu, že k úžasu všem dá hospodář všem po jednom denáru. Co nám to říká o hospodáři? Co nám to říká o Bohu? Že je milosrdný,
Denár je celodenní mzda. Je to celodenní mzda, aby si mohli dělníci, kteří odvedou práci, koupit jídlo a neumřeli. A on je tak milosrdný a tak štědrý, že ten jeden denár dá i těm, co pracují jednu hodinu. Jak bychom to převedli na nás, na křesťanství? Jak jsem říkal, nezáleží na tom, kdy člověk uvěří a kdy bude pracovat pro Boha. Protože může uvěřit jako Jennifer v brzkém věku, může uvěřit jako já, tady ve 32 letech, a nebo může uvěřit pár okamžiků před smrtí, že jo? A tohle se píše v Lukášově evangeliu. Je to Lukáš 23, 39. Jeden ze zločinců, kteří tam viseli, se mu vysmívali. Když jsi Mesiáš, zachraň sebe i nás. Ten druhý ho však okřikl. To se ani Boha nebojíš. Máš stejný trest jako on, ale my dostáváme spravedlivou odplatu za své skutky. Kdežto tenhle nic zlého neudělal. Potom řekl Ježíšovi, vzpomeň si na mě, až přijdeš do svého království. Ježíš mu odpověděl, amen, říkám ti, dnes budeš se mnou v ráji. Vidíme, že ten zločinec byl těsně před smrtí, byl na kříži a Bůh si ho vybral a zachránil ho stejně jako někoho, kdo pro něho pracoval celý život. Takže, hospodář, majitel vinice, vyplatí všem stejnou odměnu. A lidi reptají. A na to, že reptají, bych poukázal něco o Bohu, co píše Pavel v Římanům 9.15. Už Mojžíšovi přece Ježíš řekl, smiluji se, nad kým se smiluji a slituji se, nad kým se slituji. Takže to nezáleží vůbec na nás, co dostaneme, ale na Bohu, který se smilovává. A nezáleží na tom, jestli pracujeme celý život nebo jenom chvíli. Je to obrovské milosrdenství a ta láska, která je nám dávána od Boha. Když se kouknu na dnešní svět kolem sebe, uvedu příklad na sobě, v práci pracuju, tak si kolikrát říkám, sakra, já mám zodpovědnou práci, mám hodně práce, tady ten můj kolega nemá tak zodpovědnou práci, nemá tolik práce jako já a má stejně peněz nebo má víc, nezasloužím si já snad větší peníze, protože odvádím daleko větší práci. Myslím si, že bohatství na tomto světě všechno je pomíjivý. V Biblii se píše, že všechno sežere mol a res. A my, kteří pracujeme pro Boha, který si Bůh vybral, tak my už bohatství jsme dostali. My už nemusíme po ničem toužit. My už nepotřebujeme mít jako modlu peníze nebo to, že potřebujeme strašně moc Lamborghini. My jsme dostali ten největší dar, tu největší odměnu. Co je největší dar, co je největší odměna? A to je život s Bohem, věčný život s Bohem, v jeho přítomnosti. Jak jsem četl ze Zjevení 21. Co nám tohle ukazuje? Tady tenhle celý text Matouše ukazuje na Boha. Co nám to o něm říká? Říká nám to o tom, že je svrchovaný. Je pán všeho, to znamená, že si dělá, co chce a je jedno, kdo reptá nebo kdo se k tomu staví. On je pán, on si rozhoduje. Co nám to říká dál? Že plní zaslíbení. Slíbí jim ráno denár a dá jim ho všem. Každopádně dá ho těm, kterým ho slíbil. A těm, co slíbil spravedlivou odměnu, dá celodenní mzdu. Je tak milosrdnej, že jim dá to,
co by si měli zasloužit za celodenní práci v té době. Pokud tomu věříme, tady tomuhle všemu, co to pro nás znamená? Co to znamená pro náš život? Pro mě to znamená to, že nepotřebuju hledat potěšení nebo poklady někde tady na světě. Nebo se pachtit za nějakou odměnou. Já už odměnu dostal. A když jsem ji dostal, co mi to říká? Jaký bych měl být? Měl bych se snažit být jako Bůh, že? Když jsem dostal všechno, aniž bych si to zasloužil, a moje jediná zásluha byla smrt, věčná smrt, tak mě by to mělo víc k tomu, že budu trpělivý, milosrdnej, budu se snažit pomáhat lidem a budu všechno dělat s láskou a budu pracovat s láskou. Tak jako kdybych pracoval přímo pro Boha, ale nezáleží, jestli pracuju pro Peťu nebo jestli pracuju pro vládu. Takže stejně, jak byl Pán milosrdný k nám a laskavý, tak bychom měli být i my k ostatním. Tak já bych se pomodlil na závěr. Tak Pane, tak ti děkujeme, že jsi přišel na tento svět a umřel za nás, protože naše odměna byla věčná smrt, ale ty jsi přišel a vzal svoje hříchy na nás. A vybíráš si nás a měníš nám srdce, povoláváš nás do různých služeb, tak nám pomož to zvládnout, protože víme, že i když jsme změnění, tak jsme stále hříšní, tak nám pomož vytrvat, pomož nám v naší nevíře, pomož nám, aby jsme mohli tě následovat celým srdcem, aby to, co čteme, tak aby jsme v tomu pevně věřili, ale i tak se chovali. Neboť jsi milosrdný a jsi Pánem všeho. Amen.